Lákavé bydlení v centru Brna, byt o dispozici 2+1, právě teď na prodej. Jdeme se na to podívat. Skvělá nabídka pro mladý pracující pár na bydlení, nebo také jako investiční příležitost. A to především díky velmi nízkým měsíčním nákladům nebo poplatkům, chcete-li. Cihlový dům je udržovaný a byl postaven v roce 2008. Byt o dispozici 2+1 je ve výborné kondici. K bytu patří také sklep. Podlahy v bytě, dlažba a plovoucí podlahy. Topení elektrické přímotopové. Ohřev vody, elektrický boiler s levným nočním proudem. V kuchyni je nová indukční deska a nová trouba. A jako bonus? Komfortní balkon s výhledem do klidného vnitrobloku. Na jméno Ondřej Biravský, těším se na vás. K bytu je možno pronajmout garážové stání ve vnitrobloku domu přímo pod okny bytu.